Vzduch, Parkonoši, jak jste mohli čekat z názvu, tak jde o pořádný porno video. Nepůjde o žádný fotky, které teď se hemže jako po YouTube, přitom YouTube je jakoby na videa, že jo, co si budeme povídat. No, ale žádný fotky takový tady nečekejte. Budou tady videa a bude to takový porno, ale o autě, protože auto je svým způsobem takový trošku porno pro mě, protože jsem si to vždycky přál, tady to auto, a hrozně se mi líbilo, tak jsem si to prostě splnil, jak jsem říkal už v jednom videu předchozím, a vás to taky hodně zajímalo. Já jsem, nebojte se, natáčel jsem v průběhu, když na tom dělám a tohleto, akorát jsem to měl teda do jednoho velkého videa, takže jakoby jsem nechtěl to dávat úplně ven. Ale řekl jsem si, když vás to tolik zajímá, že to dám ven, přece jenom tím trávím hodně času. Takže to dám do nějakých pár videí, vždycky natočím něco a udělám z toho nějaký prostě sestřih z těch všech videí, co natočím průběžně. A bude to taková jakoby série prostě před velkým videem, asi bych to tak nazval, nebo nevím. Jsem nemocnej, jak nevím co. A je nádherně venku, takže mě to docela štve, nemůžu pořádně mluvit, bolí mě v krku. No, ale to mě prostě nezastaví, že jo, takže jsem si řekl, že to pro vás natočím, sestříhám to a asi půjdu hrát GTAčko, trilogii, GTA 3, Vice City a tak, půjdu se trošku vykulírovat. No, takže tak, a doufám, že se vám to bude líbit. Zatím se mějte a vlastně jsou to videa prostě od samého začátku, kdy jsem to auto pořídil, takže tak. So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Takže já se vám hlásím, takže hodně z vás zajímalo auto, který jste si pořídil, neboli transportér. Teďko na tom dělám na tom de facto každý den. Teďko to mám celý rozdělaný, skoro celý teda. Takže zhruba dělám teďko tady tu zadní část, protože tamhle to bylo orezlý takový. Prostě tady ty vrata a tohle to dá dohromady. Teďko jsem to rozebral tady vevnitř. Jo, takhle, tady to dělám celý ten motorový prostor a tohleto. Půjde ven tohle, kde je lednička a tak, tak to bude stát nová podlaha, protože tohleto to je prostě bída. Jo, a teďko jsem dodělal tady dveře, kde to bylo hodně orezlý, tak to je už nastříkaný v barvě, myslím si, že je to docela trefený. Takže tak, tady vlastně celý tady ten prostor, no to nejde vidět, protože jsem se stavnul do světla. Takže tak. No a je to vlastně celý přihlášený, takže s tím autem už se může jezdit, a ještě jsem vám to ukazoval naposledy, jak to vypadá, když se to vyklopí, že to vypadá takhle. Teďko ještě jdu sundávat tady ten vrchní dekl, nebo ten deflektor, aby vlastně jsem ho mohl nalakovat a opravit, protože tam je jakoby prasklinka, tak to chci udělat. Jak tady je plno harampádí z auta. Takže jsem špinavý jako prase a dalo to pěkně zabrat, ale mám sundanej přední deflektor a je tady trošku překvapení. Trošku brzy, což není úplně, není to úplně skrz, ale rozhodně to není dobrý. Trošku toto, bordel potín, takže to se musí všechno vyčistit. No a vrhneme se i tady na ten stán celýho takhle jakoby poupravit. A tak, ať je to všechno ready. Bejvalej majitel měl hodně rád silikon a tejpů, takže je to tady celý zasilikonovaný, takže to musí pryč. No, bude to zábava. Rozhodně to bude zábava. Máme tady další update práce na transportéru. Teďko už mám dolakovaný teda díl, to samý podlahu, teďko děláme novou podlahu a zateplení komplet. Jakoby ta podlaha byla hodně zdravá, takže to jsem byl velice rád a trošku jsem se tady pustil do čalounění, což tamhle mi trošku nevyšlo, ale myslím si, že je to furt lepší než tady to původní, takový komunistický, takže to si myslím, že je fajn. Sehnal jsem teda popelníček ještě do auta rovnou tamhle a novej volant z GTIčka Golfu jedničky, takže to si myslím, že je hodně super. Ale teďko budeme finišovat
vlastně podlahou, bude se na to dávat lino na ty OSB desky a myslím si, že to bude fajn, bude to i zateplení, takže se s tím může někam i v zimě a tak, jelikož to má dvojitý skla, tak je to super, aby to bylo komplet rovnou, protože to tady nebylo. Takže tak, takže jdeme řezat další OSB desku. Tak už se nám to začíná rýsovat, mně dochází baterka, takže vám ještě ukážu, co jsem udělal. Tady jsem udělal vlastně nášlap, ne, takovej nášlap, jako by to nešlo přímo od to lino a od tu dřevotřísku, když by bylo mokro nebo tohle. Tady jsem si vyvrtal vlastně dírku, udělal jsem to trošku, aby to bylo zapuštěný, aby to nečumělo, ta hlavička toho šroubu, že jo, klasika. A jinak mám už hotovou i střechu, střecha je vlaku, takže už to není takový za to. A teďka jsem ještě zvýrazňoval tady nápis, takže to bylo de facto všechno, co jsem dneska udělal. Zítra jdeme na další a potom se pustíme na jakoby rekonstrukci těch skříňek, ale to až někdy příště, protože teďko to chci vyzkoušet všechno a tohle z toho, takže to bude fajn. Já vás vítám u dalšího updateu, já už nevím, kolik jich bylo, každopádně já to dám do jednoho videa potom. A momentálně vám chci ukázat, jak jsme na tom s autem, protože vás to hodně zajímalo, přemýšlím, že udělám rovnou celý fakt video o tom. Máme teda hotový vršek, neboli střechu, s nápisama, těsnění, všechno tam je hotový, takže na střechu už se jakoby zvenku se už nebude šáhat, akorát zevnitř, tam se to potřebuje vypolstrovat a tohleto. To asi především, že to vypolstruju normálně takovým tvarovacím jakoby lehce kobercem, samozřejmě, já jsem se nemohl vzpomenout. No a máme hotovej zadek komplet, vám ukážu. Máme hotovej zadek, tady značku nebudu ukazovat, takže to přejedem a tady. Takže to je takhle. Pak vás vemu dovnitř, kde už máme hotovou komplet podlahu, což už jsem možná ukazoval. Takže to vypadá takhle vevnitř. Tady nášlap, ten jsem trošku nevychytal, protože neměli dlouhou lištu. Máme už hotový tapety, nebo hotový koupený tapety na skřínky, aby to vypadalo, aby to nebylo takovýhle old school. Teďko dělám muziku, komplet i vepředu, tam už to mám trošku hotový jako. A teďko teda, co jsem udělal hlavní věc, co jsem dělal včera, jsem udělal masku a přední nárazník, dost stříbrný. V budoucnu bych chtěl teda sehnat chromový oba dva nárazníky, protože je to jakoby traverza a líbí se mi to, když to je chromový. Takže jsem to aspoň nahradil takhle, jakoby že to vypadá. Jo, teďko to mám teda všechno sundaný. Máme hotovou masku, není tam teda znak přidělaný ještě, ale tam má proužek, protože s tím proužkem se mi to taky hodně líbí. Vypadá to trošku jakoby ne tak sociálně, ale je to takový lepší, jako je to teda z americký verze, většinou to mají americký verze, to samý ty chromový nárazníky právě. Jak víte, prostě jsem uchyl na americký verze Volkswagenu, nevím proč, je to asi divný. No a tohle co by teda bylo všechno. Jak jsem říkal, sledujte Instagram, Facebook, kde vás budu informovat o víc jakoby věcech. Myslím, že tady má hodně dobrý pozadí za sebou s tou míchačkou. Takový společník, viď? Klasika, no. A my se vidíme příště, takže mějte se hezky a čau.